Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 9: Prázdný kruh, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady na sčítání, které Matýsek říká nebo se domnívá, že bychom mohli počítat pomocí autobusu. Dobře, kolečka už kreslit nebudu, ale pomocí autobusu to zkusíme. V autobusu jeli. Dva cestující, šest cestujících přistoupilo. Dvě a šest rovná se osm. Já si napíšu dílčí výsledek, takový mezivýsledek, a jedeme dál. Autobus zavřel dveře a pokračuje do další zastávky. Osm, a tam na té další zastávce přistoupil jeden cestující. Osm a jedna rovná se devět. 9 cestujících. Tak, zkusíme s mezivýsledkem, s dílčím výsledkem ještě jeden další příklad. 1 a 3 rovná se 4 a k tomu přidáme ještě jednu, rovná se 5. Ale my bychom si mohli pomoci i číselnou osou. Tak, 0, 1, 2, 3, 4, pět, šest, sedm, osm, devět. Tak, začínáme dvě na dvojce. Tak, dvě, teď jsem tady, změním si pastelku. A tři, takže přiskáčeme 1, dva, tři. Už jsme tady, dvě a tři rovná se pět, to je takový ten dílčí výsledek. A přidáme ještě, ano, přidáme ještě dvě. Jde dva. Rovná se sedm. Takže dvě a tři rovná se pět a dvě rovná se sedm. Nejlépe bude, když to budeme dělat úplně v hlavě. Jedna a dvě jsou tři a dvě je pět. Tak. Kolečka, autobusy v hlavě, mezi výsledek. Tech možností, jak si můžete pomoct. Hlavně, když budete mít správný výsledek.